Ale ty jsi byl v nějaký soutěži? Vyhrál jsi lístky? Ten tvůj pošlaný bratranec pojede na Formuli 1. Furt lepší, když jedeš někam s ním, než s tím Štětkou. Kde je moje auto? S ním v autě sedět nebudu! Je to zloděj? Ne, no. Běž to vyřešit! Hledáte něco? Jo, moje auto. Jsi fízl, takže mi řekni, co mám dělat. Dělej jakoby nic.